Tak jo, jdeme hledat zápas. Já si osobně myslím, že je to promote, ale nejsem si jistý. Řekněte mi, jestli jsou slyšet zvuky. Já to totiž neslyším. Hudba je ještě moc na hlas. Tak šla dolů teď. Jo, slyšel jsem. Ale jsou málo. Dobrý, jsme duo. Come on. Já si myslím, že je to promote match, no. Hele, obávám se, že ne, protože vždycky, když mám promote match na gold, tak ty vole, dostanu totálně tým nějakých extrémních vypatlanců a proti mě jde tým, ty vole, snad minimálně, vole, ani ne goldáků, ty vole. Proti mě jde snad tým, ty vole, pomalu frajerů, co vole, už mají nakročíno k tomu po goldu, a co to tam je po goldu. No midlane. No proto, ty vole. Já už jsem se lek. Že mi ty vole... Předěják chce vzít, vole, Jinxu. Já vím, jenomže já vždycky, když mám tenhle ten promote zápas, tak dostanu prostě, vole, proti sobě tým, vole, promote zápasníků, vole, z goldu, vejš, a já dostanu tým, ty vole, maximálně tak promote zápasníků, vole, z bronzu. Aspoň tak mi to vždycky přijde. Celou dobu se peru ve stříbru úplně v pohodě, vole, dobrý, srandička, pohodička, vole. Pak jdu najednou na promote zápas a nestačím se divit, co za Magory to proti mě hraje, to prostě nemůžu být goldáci, vole, to co vždycky dostanu. A se mnou pak hrajou totální kreténi, vole, s prominutím. Já chápu, že ne každý to umí a chápu, že člověk, co hrál, co hrál i normální lolko, tak má možná trošičku výhodu, že přece jenom trošku tuší oproti lidem, co do toho vstoupí jenom jako mobilní hráči, ale i tak. You are on the mirrored side of the moon. The lanes are swamped. Welcome to Wild Rift. Tak jdeme na to. Ale zase, že jo, když jsme u toho. Takže zase se když tak omlouvám, pokud bude ten obraz nějak zasekaný nebo tak. No ale jinak, co jsem chtěl říct, tak jsme u toho, že to, že na jednu stranu sorry chat. Na jednu stranu ten herní zážitek ti kurví sama komunita hráčů, protože na rozdíl od normálního lolka, tak tady bych řekl, že je celkem dobře udělaný. Nestihnul. Tak tady bych řekl, že je celkem dobře udělaný i jako tutoriál, ty vole, aby prostě si pochopil, jak to hrát, vole, a podobně. Jenomže podle mě většina hráčů na nějaký tutoriál sere, vole. Pustí to a jdou hrát. Mají dva junglery, takže máte výhodu. To si všimáš teď. A Shinou. Ale no tak. Jinx.
Já už vím, proč je ta hra tak potichu, já ji mám teď už staženou asi celkově. Jsem hodil na hovno. To bude těžký. Ne, já to vystřelu teď. Já jsem hrál duo a borec, co byl se mnou na lince, mi napsal, ať hrají sám, že já to kovej, tak ty pičo, vole. Teď. To bych borce asi vyhlásil, ty vole. Ta je hovno, ta ještě, ta bude dobrá jedině, když náhodou jí pomůže dobře, ty vole, support. Jinak je na hovno. Proti tomu ještě. Jo. To není dobrý. Your team has stolen the Rift Herald. On trakuje jak svině, abych se měl víc. Shut
Tak. Jsem zdravý, jak to tam bude vypadat. Přehází do předu. Je na čase jí něco koupit. Ale že bychom měli nějakou extra výhodu nebo převahu, mi nepřijde. A hraje dobře ten sap. Ne, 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 nebuď tam, pojď! Ale nechci mi říkat, ale nějaká pomoc lehká by se hodila. Velice dobrá práce. Já myslím, že to bychom mohli udolat. Teď hlavně mám runa z Hurricane, takže to je další výhoda, teď začnu jet. No a jak jinak je jezero? Dobrý. No až na to, že jdu do té práce, tak to jde. Jo, hele, jako o víkendu klidně budeme moc nějak v sobotu dát a jako dneska právě budu hrát jenom chvíli, ale o víkendu bych to nějak pustil, že jo, aspoň.
na nějakou trošku delší dobu nebo takhle. Shut down. Skoro ty vole dvě liney projetý. Pojďme. Nesmíme projet. Vypadá. Ale jestli tohle projedem. Jdousem. Co to beru, vole, to nejdej. Tlačí další věž. Ty vole, ona uhla. No, pojďme. Konečně, vole. Taky bylo na čo se chytit nějaký normální tým. Ua. Yes. First time goal. Co to je, ty vole? Nějakým League of Legends. Ua. Konečně. Yes. Tak minimálně to, co jsem řekl, že chci splnit v téhle season, jsem v tuhle chvíli splnil. Čete, pokračujeme dál.
Kolik máme času? No, dáme ještě taky jeden zápas, možná dva.